Se než zaspívej nám. Ne, to druhou písničku, vole. Ne, zpívá. Nový dívá Karfimu doma u večeře. Já nebudem, vole, nebudu do trhůku, vole. Kam jsi zpětený, ty vole? Proč nezpíváš nám, bo jsi zpětený, vole? Já jsem zpětený, vole. Zakvič nám, zakvič nám, zakvič nám. Tak vyčnám, jo. Takže mě to znám. Ale prosím tě. Mějím pověd, co na tom jako mají. Tupa, tupa, tupa. Ty to, dělej, vole, ty, mrtvá.